Marku, prosím tě, můžeš mi vzít jeden spray na humus, jak si dělal reklamu? Dámy a pánové, vítejte u nový videa, máme tady tu ovečku, máme tady třetí díl, jelikož jsme absolutně časovým presu, tak si nebudeme asi ukazovat už zbytek vepředu, protože tam je jenom doposkládat ty rozvody, vyměnit ten volej, dát přísady, pičoviny prostě, ale máme tady jednu věc, kterou jsme si na tomhle YouTube channelu ještě nedělali, já jsem kvůli tomu musel koupit komplet novou sadu stahováků na silem bloky za nekřesťanský prachy, v životě se ta sada nezaplatí, protože je to poprvé, co ji potřebuju za... nevím, 5 let dělání aut doma, ale rozhodl jsem se kvůli této oktávce ji koupit, takže se na to podívám. Tak, majitel si přeje vyměnit vlastně tady ty silem bloky, což je uložení zadní nápravy. A postup by měl být jednoduchý, nemusela by teoreticky celá náprava dolů, když máme přípravky, ale stačí povolit tenhle šroub, tady ho vytáhnou ven, a což jenom překáží podběh, který se jenom asi jenom trošku přihne, myslím si, že šroub je venku. A to samý na druhé straně, a nápravu bych si podepřel tamhle s tou červenou kozičkou, protože ty pružiny vlastně to budou tlačit dolů celý a celý by se to takhle mohlo vyvrátit a mohlo by to vytrhnout třeba tady hadičku, bovden a tak dále. Nám stačí, když to vypadne, opět čísel dolů a vylisujeme si ten silem blok, nalisujeme novej ve stejné pozici a musíme ho hlavně dotáhnout taky správně, čili při přizvedlej nápravě, což si pak zase vyheverujeme kozičkou. No a to by mělo být jakoby všechno, nemělo by to být nic těžkého. Jediný co, přemýšlím, jestli nám bude stačit tahle hadička pro to, aby nám to vypadlo dolů, jestli ji nebudeme náhodou muset trošičku povolit, aby nám vytekla brzdovka, což mě celkem mrzí, protože já mám za to, že my už jsme si tady ty brzdy ovzdušnili, že? To by nedošlo. No nejdřív bych to zkusil s tou hadičkou, jestli nám dovolí popojit tady takovýhle kus dolů. Když by náhodou se lámala, trhala nebo něco, ona je docela dost tvrdlá teda. Tak bychom hold povolili třeba tady trubku, možná tady to vypadá zdravějš, a vycvakli hadičku. Jo? Takže my to zkusíme a když se povede, tak se ozveme. Tak, šrouby jsou venku, nápravu jsme zkoušeli pouštět dolů, ale bohužel ty hadičky se musí teda povolit. A ještě tady se musí vyháknout bovdeny, aby to, nebo lanovody, jak chcete, abych zase nedostal vole hej, takže mluvím píčoviny. Tak tady to není problém, ale tadyhle zase ten bovden někdo chytil na binder. Hadička, nakonec jsme se rozhodli povolit tady nahoře, protože to vypadalo líp než tady. No a ještě jsem si vzpomněl, že majitel chtěl trošku ošetřit tohle. Tady už to znova hníje. Už je to ošetření prostě na hovno. Dobře. Takže to ošetříme trošku líp, no. Jsi si že jsi povolil, jo? Jo. Jsi to prdel. Přístup jako k peněžům, viď? Jo. Tak, takhle to vypadá povolený. Brzdovka nám teda odkape, tak hold aspoň prolejeme novou, vole. To nevadí, to se dá i zdělat. A za bovdeny nám to netáhali, jsou volný, hadičky jsme udělali a teďka teda je za úkol vydindat ven totok za pomocí nového lisovacího přípravku a nadindak tam to samý ve stejném uložení, čili my si uložení označíme, tadyhle vidíme chytací bod, podle kterého to musíme dát, že si sem dáme nějakou čárku třeba. Můžeme si označit druhou stranu přesně a přesně v tomhle úhlu to tam zpátky nalisovat. No, jinak oni jako na výměnu nejsou, oni jsou jenom maličko popraskaný a tady ty kraje jsou zoxidovaný a to na to nemá vliv. Ten druhej je asi ještě o trošku líp na tom, ale nevadí. Jo, to já si nakreslím. Tady pojď rozbalit tu sadu. Tady máme mimochodem aretační přípravky na oktávku pro fanoušky. Takže hejbe se to, byste neřekli.
A tadyhle by měla být ta sada na to lisování. Tak to dojde rozbal, mrknu na to. Tak se ukaž se. Tada! No. Takhle to funguje. Chápeš to? Trošičku asi jo. Já moc ne. Tady to je návod, ne? Když seš tam, tak tam, a když seš tam, tak tam. To je jednoduchý. S tím si poradíme. Možná. No. A teď co? Teď utahovat. Tady. Je to asi úplně jedno, kde, hele. Jako logicky by bylo tady. Musíš si to držet na druhé straně kontra. A prostě stahovat. Máme si ráčnový klíč, jestli se ti se nějaký vejde. A nebo tady z té strany pistoli, nevím, je to asi úplně jedno. Prostě stahovat a tady bys to měl začít vylisovávat ven. Tak, přípravek dobrý, ale bude dobrý jenom na nalisování, ne na vylisování. Takže jsme použili hrubou sílu, zničili jsme Pepíka. Tady je Pepík zničený. Zachránila to Božka. Ta je tady. Měla už taky na mále, co si budem. Málem jsem zabil brigádníka, ale přežil. No a teďka teda tady vybrousíme, vyšmirgulujeme ty díry. Očistíme maličko, namázneme ty nový. Jo, maličko namázneme tady ty nový silem bloky. A nalisujeme touhle stranou takhle na označení. Jo, jo. Dlouhodobými partnery videa jsou MRO Auto autodíly, včetně olejů PMO, CBIA.cz, prověření historie vozidla pomocí VIN-kódu, BB Company, celopolepy, leštění a čištění interiéru. Odkazy na partnery, včetně slevových kódů, naleznete v popisku videa. Tak ty pičo. Po, vole, tak 3 hodinách, vole, nalisováno zpátky, všechno úplně na hovnu. Ale ty vole. Řekni k tomu něco, jak to bylo. Bylo úplně na piči. Tisíce do přípravků, vole. Jo, ještě jsem ale zabil Davida, ty vole. Ty krávo, tohle je práce, ty vole. Úplně na hovno. Sráče, no, jdem to jebnout zpátky, nápravnici trošku přizvednou při utahování, položit váhu auta na to, dotáhnout, vrátit to, ovzdušnit brzdy, nalit brzdovku. Ty vole. Mrtka, hodit to z meze. Seru se na to. Ty vole. Na co tady šáhnu, to se jebe. Kundovina.
zjistíte, co se mnou ty škodovky dělají, ty vole. Hotovo. Hele, všimli jste si, že když jsem nasraný, že přestávám mluvit do videí? Asi jo, co? No, byl jsem nasraný hodně, jako už ze včera. Nicméně teď jsem s tím fakt hejbnu. Ráno jsem si přistal, čas jsem na tom dělat od rána. Udělali jsme si tam ten vejfuk, ošetřili, oškrábali. Antirezistín jsme dali na podvozek. Dodělala se vlastně ta zadní náprava, stabilizační tyčky, silen bloky motoru, došrouboval jsem všechno zpátky, našrouboval jsem funglnový kladky, funglnový řemen, vrátil jsem vlastně všechny tady ty hadice, teď jsem dolejval vodu, vypustil jsem volej, ještě jsem to propláchl, napustil novej volej, majitel si žádal Castrola 1040 z příměsí, takže to tam všechno má. A teďka už vlastně zbývá jenom oškrabat to víko, což je prostě nadlidský úkol. Jenom prostě brigádníci mě na tom víku stáli už třeba 450 Kč. Jako, a co s tím uděláte? Nic. Třeba vypadám zase jak hajl. To bych asi neměl říkat na YouTube. No taky tě mám rád, no. Dobře. Takže teď, už teď je auto jako auto. Udělalo se na tom kurva práce zase. A chybí nám ještě detaily v tom interiéru. Klapka topení, a zatejkání dveří, což nevím, jestli bude řešitelný. A jinak, když nad tím přemýšlím, rádio ještě. Ale to už prostě, nejdůležitější je ta klapka. Jinak jako na tom autě se udělalo fakt mrda práce zase. Já vám ukážu starý náhradní díly, jo. Tady to jsou všechno vyměněné díly na tom autě, starý. Takováhle obrovská krabice. Krásně slyšet, jak se natlačil volej do těch hydroštěvů. Tak. Absolutně nulová kouřivost. Jde jak hodinky. Parádně. Ještě popíšu. No a vrhneme se na to topení, vole. Tak. Já tady zkoumám to topení. A klapka to rozhodně není, protože David tadyhle bude otáčet teplým studeným vzduchem. A já vám tadyhle ukážu, že to krásně šlape ta klapka. Jo. Teď jsme na studenu. Teď jsme na teplu. Jediný co, jestli to není vycvaklý. Jo, počkej. Aha. Hele. Upadlo to, pičo. To upadlo, kurva! Vole, že se do toho jebal. Ale, no. No. Upadlo to. Radio hraje, akorát to nemůžu ukazovat dlouho, protože bude copyright. Takže, víme, že teplotní klapka funguje. I když se vycvakla, tak normálně funguje, otáčí tím. Takže sundáme si ventilátor. Tadyhle jsem našel zoxidovaný hemty tuty. A ty jsou do, podle mě, předřadního odporu. Takže to je na rychlost ventilátoru a ta funguje, takže to problém taky nebude. Takže uvidíme.
Ještě raz, Davide. Ještě raz. Krásný zvuk Windows 98. No dobrý, takže co? Takže jsme zjistili, že vnitřní venkovní okruh funguje, jenom nesvítí dioda, že funguje i klapka na topení a stejně to netopí. Tadyhle máme výparník na klimatizaci, takže... Co teď, kurňa? Co teď? To nevím, ale... Hoši, opraveno. Opraveno. Tím, jak to bylo vycvaklý, tak to nešlapalo, takže se ho zacvak, šroubákem jsem slyšel, jak to cvaklo. A od té doby to šlape na jedničku. Horko. Zima. Horko. Takže paráda. Hotovo. Motor jde jak švýcarský hodinky. Tak jo, já už tady poslouchám nějakou dobu tohle píská listu. Napsal jsem rozvody, volej. Já se s tebou tímto loučím. Funguj. Už tě tady nevidím. I když co, o pohonou jednotku já strach nemám, vole. O zbytek toho auta strach docela mám. Přemýšlím, že jestli pojedu vyzvednout fanouška opět na vlak, že mu to umyju, protože tady padl pil a prostě auto vypadá tak, jak vypadá. Což mě mrzí, když bych to náhodou nestihl, tak se tímto skrz video omlouvám. Poskládám kastlík zpátky. Veškerý starý náhradní díly jsem vložil do kufru pro důkaz výměny a tak dále. Prostě dělám to všem, mám to rád. Většinou mi to stejně tady vyhodíte a necháte mi to tu, ale... Takhle by to mě dělal profesionálové podle mě a starý díl vždycky vracet. No a tímhle tato série s touhle oktávkou je u konce. Takže shrňme si, co se na tomto voze dělalo. Dělalo se... Nějaký mini ložisko, člověče. Bůh ví, z čeho vypadlo. Takže na tomhle autě máme, vezmeme to odzadu, máme nový brzdový prasátka, máme nový silem bloky zadní nápravy, máme ošetřený podvozek, potom kde se to vyvařovalo, ošetřilo se to poměrně špatně, když jsem to sundával dolů, tak to nebylo, tam nebyl podle mě ani žádný základ. Máme vyměněný stabilizační tyčky, všechny tři silem bloky motoru, máme vyměněný vahadla se zdvihátkama, máme zkontrolovanou vačku vlastně hořešek motoru, máme nový těsní pod ventilovým víkem, máme nový těsní na vakuovém čerpadle, máme nový guferovačky, máme nový rozvody, máme novou vodní pumpu, máme nový všechny kladky a napínací kladku na drážkovém řemenu, máme nový drážkový řemen, máme vyměněný volej s proplachem a s přísadou, máme... Co ještě máme? Olejový filtr, to je jasný. To ti asi vše. Novej termostat vlastně máme. A to je asi všechno. Máme opravený topení a rádio hraje a funguje jak má. Chytá všechny stanice, takže jsem neřešil. A jediný co teda jsem vlastně nedořešil a řešit ani nebudu, protože jsem koukal, že to nebude problém tady ve dveřích nebo někde, ale bude to asi stáří čistě a spuchřelá věc, tak je zatejkání do interiéru vozu, takže dveřma. Takže to nechávám být, protože s tím bychom nic neudělali a bylo by to velice finančně náročný. Pánové, já jsem s tím měl asi, vole, šestej smysl, když jsem říkal, že to nebudu dělat. Tak mimochodem dělám to. Majitel si ještě prostě řekl, že to zatejkání jako vyřešit prostě chce. Bylo mi řečeno, že je tady jako ta profi antihluková, vole, audio, tuto. Tak to je prosím vás pěkně ono. Jo. Tady je třeba profesionálně zalepená jedna díra. Ne, to není ani díra.
To možná mělo být tady, vole, ale i tak, jako. No světe, div se, že jo, že sem teče, vole. Tady jako, to je logický, že sem poteče, vole. Ty vole. Uděláme si takovou názornou ukázku, protože majitel moc nerozuměl mi, co mu tím chci říct, že mu tam teče stahovačkou. Moment. Vidíš to tady? Viděl jsi to takhle? Tady přesně tudy to takhle chčije, přes ten kablový svazek, přes reprák, vole, až do toho interiéru. A to jsem to lil tady, vole. Tady jsem to lil. Ještě zkusíme. Tohle nikdo nikdy neutěsní, že? No, teď mi to vyteklo z té gumy, dobře, budíš, ale... To není dobrý. A to je nakloněný auto rovně. A on říkal, že tam teče jenom, když se nakloní. Takže to všechno potom krásně se chčije takhle, vole. Ještě, aby teda se neřeklo, tak vyzkoušíme odtokový kanály. No, tak ty jsou aspoň děravý, takže dveře se nezaplňujou, jo. I když tady to taky teče někudy, kudy by to tez nemělo. Ale to tak nevadí. To je za dveřma. Ale kanálky jsou aspoň průchozí. No, tak jo. Já jenom pevně doufám, já nechci zase urazit majitele, vůbec ne, jo? Dobře, jestli si to dělal sám, budíš jeho auto, jeho tvorba. A já jenom pevně doufám, že tohle nedělala třeba nějaká profesionální firma, ty vole. Protože jestli jo, tak... To je všechno špatně. To vůbec nemá funkci, ta věc tady, a hlavně vůbec nemá být tady. Tahle ta věc má být nalepená tamhle vzadu, jak je. Ještě je tam špatně, je tam malej proužek, malej obdélníček. A sem se má dávat už úplně něco jiného. A hlavně se má teda zachovat ta těsnost těch dveří, že jo. Jak jste viděli tady třeba, že tak či je rovnou prout přímo sem, tím pádem sem. Pak tady vymýšlí takovýhle podložky, který jako, no. Ach jo. Já jsem asi smutnej teďka, ale. Takže já si myslím, že natřídili pěkný GO jedničkový ovečky před Face. A doufám, že majitel bude spokojený a že si auto ještě dotáhne do toho topu, aby z toho měl tu leštěnku, jak chtěl. Určitě by se tady hodně věcí ještě našlo. Nicméně majitel vyměnil hodně věcí, hodně preventivně, za mě až zbytečně, ale tomu já nepřikazuju, tomu já nic, jako, na to jsem malej pán, co si zákazník žádá, to tam má. A musím říct, že mi u toho trošičku tekly nervy, nevím proč, ale na co se tady šáhlo, to nešlo dobře. U všeho bylo prostě zdržení a všechno špatně prostě. Takže já vám moc děkuju, doufám, že se vám tohle ta další seríka větší opravy líbila. Podpořte mě prosím odběrem tohoto kanálu palcem nahoru, nebo tím, že se stanete členem, nebo tím, že si zavoláte odtah, nebo tím, že nakoupíte na www.bezkompreseshop.cz, nebo tím, že se podíváte na webovky www.robinvaleš.cz. To už asi snad úplně všechno, co mám, možná jsem něco zapomněl. Mějte se krásně a příště se na viděnou. Čigo.